Letos v září měli fotbalisté TJ Klimkovice jeden z pravidelných tréninků. Hrají ryze amatérskou soutěž, ale i na ní se samozřejmě musí zodpovědně připravovat. Uprostřed tréninku se 25-letému hráči udělalo špatně a zůstal ležet na trávníku. Běželi jsme k němu a jsme se snažili vlastně zaklonit hlavu a snažili jsme se první zapadlý jazyk vytáhnout. Mezi tím kluci a ostatní okamžitě točili dispečing záchranné služby. Fotbalisté si rozdělili úlohy, dva se střídali na masáži srdce, další držel hlavu záklonu a čtvrtý komunikoval s operátorkou na tísňové lince. Prováděli nepřímou srdeční masáž, stlačovali hrudník a my jsme vlastně převzali tu situaci. Díky té laické resuscitaci se dostane alespoň nějaká část okysličené krve do mozku, což má nesmírný význam pro další život toho člověka. Resuscitace trvala asi 20 minut, pak mladíka naložili a odvezli do nemocnice. Ještě několik dní byl v umělém spánku, pak ho lékaři probudili. Ten den 22.9. si nepamatuju skoro vůbec nic. Vše vím jenom z vyprávění. Díky svým kamarádům, kteří vlastně, dá se říct, nespanikařili, zachránili mi život tím. A tím bych jim chtěl hodně moc poděkovat. Jan Švábík už se cítí dobře, ale zatím se samozřejmě šetří. Lékaři zatím přesně neví, co náhlý kolaps mladého muže způsobilo. V pondělí se setkal se všemi svými zachránci a znovu jim poděkoval za svůj život. Tomáš Kořistka, Televize Polar.